Datum 1. května neboli 1. máj se tradičně nejen v Hlinsku nese ve znamení studentských oslav Majálesu. Ten letošní uspořádalo Hlinecké gymnázium Karla Václava Raise pro děti i dospělé, a to ve stejném duchu, jako tomu bylo zvykem i v několika předešlých letech. Ve čtvrtek 1. května se nejprve skupinové masky i skupinky přihlížejících shromáždily na Poděbradově náměstí, kde byl Majáles slavnostně zahájen ředitelem školy Rostislavem Dvořáčkem spolu se starostkou města Hlinska Magdou Křivanovou. Poté si moderátor úvodní ceremonie Hynek Mojanec postupně pozval na improvizované pódium na schodech radnice jednotlivé masky a ty zde dostali prostor se představit divákům. Jakmile se před budovou radnice odprezentovala i poslední maska, přesunul se početný dav studentů, diváků i náhodných kolemjdoucích průvodem směrem do areálu zdejšího pivovaru, kde následoval odpolední i večerní program. Zde pak probíhaly oblíbené studentské kratochvíle jako soutěž o nejlepší masku, volba krále a královny Majálesu nebo symbolická poprava maturitní smůly. Zábavné odpoledne nabídlo například soutěže pro děti, zápolení mezi profesory a studenty a také tombolu. O hudbu se během večera starala místní hudební kapela Saxer. Podrobněji se s průběhem Majálesu a především s jednotlivými skupinovými maskami v průvodu seznámíme ve vysílání pro příští týden, kdy se Majálesu bude věnovat celý kaleidoskop.